Jo, já jsem zůstal na lodi zase. Bralo krychli. A jdem nalevo, nalevo. Jdeme. Ještě byl grip, tak jsem nemohl. Sledujte trochu tu hru. Vox jej. Hej doleva. Jsi moc skoro išel. Až keď to napíšeš, že grip. Sa rolne doleva. Teraz. Doprava. Skončil grip. Tak, na páteř. Sejmo zbývající korupčnu. Grip zap. Tak možná pak jeden grip konec. Kdo může, tak můžete mu pomáhat s krvou. Kdo běž?
však v ropu to robí. Jaký prvý dost? Jojo. Jojo, tam teď stál. Tak stopím už doma. Kdy břerva? Mountain. Grip konec. Kde vzeš ty? Nuclear Blast. Tak, a jdeme, pojďte, je Blood Blast. Chapadlo mrtvý, nebo je tam Malgamish. Mám všude. Mana tight. Super. Necháme čtverec. Same old three corruption, šup šup šup. Grip grip. A stej za mnou. Grip to zpředeme, šup šup. A kde to stane, nestane. Tak, zapáte. Kdyby zase posunul trošku dobře. Jdi úplně vzadu, jo, abyste viděli. Kdy pustil? Hymnu. Grip za tři. Grip pustit. Krví ty máš dost. Fajn. Tu do toho Malgama ještě netantují. Tu do toho si sám skočím. Grip. Ještě grip, sakra, pustil. Pojďte, pojďte. To je blast. Určitě. Grip, zvednu se po zvládku. Tak, a velký tady grip. A jedem, jedem. Grip, pane tvé, jedem. No, we don't know.